Během týdne poznání na Hlinecku zavítali studenti také do firmy Becker Elektro.cz. Během 3 dnů v rámci programu Týden poznání přivítali ve společnosti Becker Elektro.cz 7 tříd 2. stupně základních škol. Program byl opravdu nabitý. Studenti měli možnost poznat, čím se společnost zabývá. Manažeři všech 3 výrobci připravili ukázku technologií a přiblížili ji dětem pro ně zajímavým způsobem. Pro účastníky exkurze bylo připraveno občerstvení a závěrem si každý sebou odnesl pozornost. Všechny děti měly možnost účastnit se soutěže o poukaz do kina v hodnotě 5000 korun, kterou obdrží třída vylosovaného výherce. Zaměstnanci společnosti Becker Elektro.cz jsou rádi, že mohli přispět k budování a propojování vztahů v našem regionu a těší se na další akci.